Ještě jednou vám přeji krásný dobrý den. Vítejte na Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy na tiskové konferenci, jejímž tématem je podpora začínajícím učitelům. Za Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy zde vítám pana ministra Petra Gazdíka. Dobrý den. Hezký dobrý den. Za naši přímo řízenou organizaci, za Národní pedagogický institut, zde vítám pana ředitele Ivo Jupu. Dobrý den. Za projekt SIPO, tedy za systematickou podporu pro všechny učitele a ředitele, který spadá pod Národní pedagogický institut, zde vítám paní Moniku Brodskou. Dobrý den. Za učitelskou platformu paní Marcelu Tesařovou. Dobrý den. A za projekt Začni učit Hanu Kuzníkovou. Dobrý den. Dobrý den ještě jednou vám všem a poprosila bych pana ministra o úvodní slovo. Hezký dobrý den, dámy a pánové. V českých školách pracuje kolem 8 tisíc začínajících učitelů. Tedy učitelů, kteří jsou na začátku své kariérní dráhy, kteří mají méně než 2 roky praxe. Zahájení a průběh toho adaptačního období významným způsobem ovlivňuje každého učitele a sám potom mohu hovořit, protože já jako učitel jsem začal učit už na pedagogické fakultě ve 2. ročníku na plný úvazek, čím nás onemocnil jeden pan učitel, pan ředitel neměl koho. A mohu říct, že bez pomoci uvádějících učitelů, měl jsem konkrétně 2, tak bych to nezvládl. A obdivuju všechny začínající učitele, kteří začnou učit bez jaksi dopomoci. A proto se snažíme pozici uvádějícího učitele v zákoně o pedagogických pracovnících institucionalizovat. A proto jsem velmi rád, že dnes můžeme tady společně s kolegy z Národního pedagogického institutu učitelské platformy a společnosti Začni učit představit první díla a výtvory jakési metodické příručky pro adaptační období začínajícího učitele, které by mohlo významným způsobem pomoci. Už to, že se tím tématem zabýváme, svědčí o významu toho tématu a myslím, že do budoucna může velmi, velmi pomoct v českých školách. Je strašná spousta mladých začínajících učitelů, kteří po pár měsících či letech takzvaně vyhoří a odcházejí. A tady to opatření, zvláště v situaci, kdy nastupují silnější populační ročníky, přicházejí ukrajinští žáci a kvalitních učitelů prostě bude potřeba, tak toto opatření může pomoct k tomu, aby nejenom neodcházeli, ale aby začali dělat jedno z nejkrásnějších povolání. Tolik tedy na úvod od pana ministra, já moc děkuji. A slovo bych předala panu řediteli Jupovi ze Národního pedagogického institutu. Děkuji za slovo. My se konkrétně této problematice věnujeme přímo a specificky od roku 2018, kdy proběhl poměrně rozsáhlý výzkum a zjišťovali jsme, co se děje v těch školách, kde se to daří. Prostě ti začínající učitelé jsou spokojeni, kde je evidentní, že jich i z toho výzkumu odchází jako polovina, než ve školách, kde se tomu nevěnují. A po několika letech jsme teď teda ve fázi, kdy jsme předminulý rok přizvali ke spolupráci praktiky, konkrétně kolegy z učitelské platformy a ze začíní učit, abychom ty věci zcela jako prakticky už propojili a abychom ten trojúhelník, který vlastně je k tomu nezbytný, to je ten začínající učitel, to je ten uvádějící učitel a to je vedení školy nějak doplněné navzájem provázet. Pan minister tady ukazoval ty příručky, oni jsou také jako přesně 3. Prostě každý ten jeden bod toho trojúhelníku, ti 2, ten zavádějící, ten uvádějící a ten nový učitel, začínající, ty jsou tam jaksi nezbytní a to vedení školy, které tomu musí celé poskytnout nějaký prostor a dát tomu nějaký jako rámec, je tam také nutné. A my se této věci věnujeme bez ohledu na to, jestli se podaří nebo nepodaří tu věc legislativně ukotvit, protože bude to dobré, bude to fajn, když se to nějakým způsobem podaří, ale i kdyby se to nepodařilo, jakože se to podaří, pane ministře, já se spolu, aby tady byla jako pochybnost, tak bez ohledu na to, co je teď v zákoně, tak teď, jak tady sedíme a mluvíme spolu, tak na všech školách jsou nějací začínající učitelé, kteří teď zrovna jako jsou ve třídách. A já bych jenom chtěl vlastně upozornit na to, co možná široká veřejnost, laická, možná neodborná, asi ne, ale když si představíte školu, takový ten ruch v té
té škole o přestávku, děti tam běhají, honí se dozor. A teď najednou zazvoní, ve většině škol zazvoní, všichni se jako rozejdou do těch tříd, najednou to stichne, ty třídy se zavřou a všichni mají pocit, že ah, tak teď to jako začalo a teď se děje to, co se má dít. Teď to vlastně už, teď už je to v pořádku. Ale tam za některými z těch dveří je prostě začínající učitel, pro kterého to jakoby vlastně začalo, ne v tom smyslu, že už je to všechno v pořádku. Tam teďko začíná jako to, co on potřebuje strašně nutně nějak od někoho jako poradit, něčím si být jistý, prostě něčeho, čeho se bojí, s čím si není úplně jist. A ono to, že je vlastně jako ticho a ta chodba je jako, dá se říct, jako klidná, jsou zavřené dveře, tak my ze školy, když jsme chodili do školy a všichni z nás tam seděli mnoho let, prostě jsme zvyklí za to, že když se sedne do té třídy, tak už je ticho, už to začalo, máme pocit, že ten, kdo je tam vepřed, to má pod kontrolou a po ničem dalším nepátráme. A ti z nás, ale kdo se jim podařilo i stoupnout si za tu katedru, tak vědí, že to pod kontrolou vždycky úplně jako není. A takže já bych tímto chtěl poděkovat své uvádějící učitelce paní Zdeně Tuzarové, kterou jsem nedávno potkal na nějaké konferenci a bylo to strašně jako milé. A doufám, že prostě všichni ostatní budou mít podobné Zdeně Tuzarové k dispozici. Konec hlášení z Národního pedagogického institutu. Děkuji, pane řediteli. A vzhledem k tomu, že ty materiály vznikly v projektu SIPO, tak abych poprosila paní Brodskou, aby nám to ještě blíže přiblížila. Když jsme začali v projektu SIPO v aktivitě začínající učitel přemýšlet o podpoře začínajících učitelů, kladli jsme si v týmu učitelů a ředitelů otázku, kde začít. Osoba začínajícího učitele byla jistá, ale když si představíte, že začínající učitel vybaven sebelepšími informacemi či materiály přijde do školy, kde o adaptačním procesu nic nevědí, co se stane. S největší pravděpodobností nic. Začínající učitel se rozkoukává sám, snaží se hledat ochotné kolegy, kteří by mu pomohli, a tápe v tom, zda to, co dělá, dělá dobře. Možná by se i rád zeptal, ale pořádně neví na co. Právě proto jsme využili četné postřehy škol mateřských, základních, středních i základních uměleckých, ve kterých měli s adaptačním procesem zkušenosti a rozhodli jsme se podpořit nejen začínající učitele, ale i jejich uvádějící kolegy a ředitele škol. Uvádějící učitele, protože jsou nezbytnou a důležitou oporou novému kolegovi, ředitele proto, že je to právě ředitel, kdo za adaptaci začínajícího učitele ve své škole zodpovídá. A pokud mu začínající učitel ze školy odejde, bude to řešit právě on. Zaměřili jsme se tedy na pomoc při nastavení fungující spolupráce začínající, uvádějící učitel a vedení školy a na nastavení systému při adaptaci začínajícího učitele v konkrétní škole. Právě proto nahlížíme ve všech našich materiálech adaptační období vždy ze tří úhlů pohledu. Z pohledu začínajícího, uvádějícího učitele a z pohledu vedení školy. Pokud se ve škole k adaptaci začínajícího učitele přidají i ostatní kolegové, tím lépe. Při adaptaci začínajících učitelů je důležité, že se nejedná o nahodilé činnosti v nahodilých časech, ale právě o systém, který může s průběžnými aktualizacemi sloužit letos, stejně jako za rok či za pět let, a který může být navíc částečně využit i při příchodu nových učitelů, kteří za sebou sice mají dlouhou praxi, ale prostředí konkrétní školy je pro ně nové. Dokud nejsou činnosti správně pojmenovány a ukotveny v čase na dvouleté ose adaptačního období, jakoby nebyly. Pro nastavení funkčního adaptačního procesu doporučujeme školám vytvořit si plán adaptace, aby každý, koho se to ve škole týká, věděl, co má dělat a kdy. Je jasné, že navržená doporučení i časová období jsou pouze orientační a že je potřeba je přizpůsobit vždy konkrétním potřebám školy i potřebám konkrétních aktérů adaptačního procesu. Řadu plánů adaptace ze škol zapojených do projektu uvádíme také v našich materiálech jako příklady inspirativní praxe. Nyní bych ráda představila podrobněji kontext vzniku dnes představovaných materiálů. Zadání z MŠMT bylo jasné, stručně, přehledně, prakticky.
Proto máte možnost držet v ruce tyto příručky s prokliky na konkrétní kapitoly e-learningu pro doplnění informací. V projektu SIPO se na tvorbě materiálu pro začínající a uvádějící učitele od podzimu roku 2021 podíleli také kolegyně z organizací Začni učit a Učitelská platforma. Mohli jsme tak využít i jejich praktické zkušenosti a nápady. Sami vám v zápětí své přemýšlení nad obsahem objasní. Mně dovolte, abych ještě stručně představila materiály pro ředitele. Proč je při adaptaci začínajícího učitele důležitá osoba ředitele školy, jsme si již řekli. Ale jakou má sám ředitel motivaci k podpoře začínajícího učitele ve své škole? Odpovím slovy jednoho z nich, protože se mi to vyplatí. Protože pokud chci, aby mi ve škole zůstal a stal se platnou součástí učitelského sboru, musím ho na začátku profesní dráhy podpořit. Připravené materiály, které máme před sebou, nabízejí ředitelům školy odpovědi na otázky, co mohu udělat, než začínající učitel do práce nastoupí, co mohu udělat při jeho nástupu, co se ode mě očekává v průběhu adaptačního procesu a čím má adaptační období začínajícího učitele ukončit. Příručka pro ředitele také zdůrazňuje, jak důležité je, aby se adaptační proces nezúžil jen na organizační záležitosti školy, ale aby myslel dál, tedy na profesní rozvoj začínajícího kolegy. Aby ředitel jako opravdový lídr školy dokázal v rámci adaptace ve škole vytvořit začínajícímu učiteli prostor a podmínky pro to, aby se zastavil, zamyslel nad tím, jaké jsou jeho profesní cíle a kam budou směřovat jeho kroky. Já děkuji. Jak paní Brodská už uvedla, tak jedno o spolupráci, a to také s Učitelskou platformou a s projektem Začni učit, tak já bych poprosila paní Testařovou za Učitelskou platformu, jestli by nám ona mohla říct pár slov. Děkuji za slovo. My, když jsme dostali nabídku podílet se na spolupráci na tomto projektu, v podstatě jsme moc dlouho neváhali, protože se domníváme, že role uvádějícího učitele je ve vztahu k začínajícímu a vůbec v rámci celé školy poměrně důležitá. Pořád se řeší ubývající počet učitelů a bohužel přispívá k tomu i nefunkčnost, řekněme, uvádějícího učitele, protože začínající učitel, když se potýká s různými problémy, různými zádrhely a neví, jakým způsobem je řešit, nemá takovou tu pomoc, oporu v tom zkušenějším kolegovi. Velice často se stává, že se rozhodne velice brzy záhy ze školství odejít a třeba už se do ní ani vůbec nevrátit. Takže z toho důvodu my jsme v podstatě nastoupili do tohoto rozjetého projektu a snažili jsme se z našeho úhlu pohledu, to znamená dlouholeté zkušenosti učitelů z praxe plus zároveň učitelů uvádějících, snažili jsme se v té příručce zdůraznit věci, které si myslíme, které nám fungovaly, které máme vyzkoušené a které si myslíme, že by mohly fungovat i v ostatních školách. Samozřejmě nejedná se o nějaký direktivní text nebo hotový text. Každá škola si ho může přizpůsobit a samozřejmě bude to tak dělat podle svého zaměření, podle typu školy, podle toho, co jim se osvědčí, co oni potřebují v konkrétní dané situaci. Nicméně si myslíme, nebo doufáme, že naše příručka a v návaznosti na to i e-learning bude jakýmsi návodem pro uvádějící učitele, jak se k tomuto problému postavit, nebo jak se v této situaci zorientovat. Ještě bych jenom chtěla jednu malou poznámku říct. Ne každý začínající učitel má štěstí na uvádějícího učitele. A když jsme se vžili s kolegyněmi, které se společně se mnou na tvorbě tady té příručky podílely, když jsme se vžili, nebo když jsme se vzpomněli na naše začátky, tak ne každá z nás měla štěstí na uvádějící paní učitelku nebo uvádějícího pana učitele. A cítili jsme jakousi vnitřní potřebu, což byla asi naše největší motivace, nějakým způsobem zjednodušit pomoci uvádějícím učitelům, i když na té konkrétní škole třeba plán adaptace nefunguje nebo není zavedený nebo je jenom formální.
A neznamená to, že ta příručka je určená pouze pro ty školy, které mají zpracovaný plán adaptace. Pokud mají, tak tím lépe a oni vlastně už mají jakoby svůj program, už vědí jak. A tahle ta naše příručka, budeme rádi, když pomůže i těm, kteří nemají ve škole funkční plán adaptace a kteří by přesto chtěli začínajícím kolegům, začínajícím učitelům pomoci. A doufáme, že ty naše nápady, naše návrhy toho, co by se dalo dělat a jak a kdy hlavně, jim budou nápomocné. Děkuji tolik tedy za učitelskou platformu a za projekt Začni učit bych požádala paní Kuzníkovou. Děkuji za slovo. Já když jsem začínala učit, tak jsem neměla uvádějícího učitele nebo učitelku na své škole. A z výuky jsem se dost často domů vracela hodně unavená, ale hlavně bezradná, protože přicházely situace, se kterými jsem si prostě nevěděla. Nevěděla jsem, co mám dělat a měla jsem potom už pocit, že jsem vyzkoušela úplně všechno, co mě napadalo, úplně všechno, co jsem se kde dočetla. A stejně vlastně ten výsledek byl jenom trošičku jiný, nebo víceméně stejný. A to jsou takové ty chvíle bezradnosti, které věřím, že vedou k tomu přemýšlení. Mám vůbec na to, abych tady učila, abych stála před těma dětma, nebo bude mi někde možná jinde. Měla jsem ale velké štěstí, že jsem se skamarádila, nebo přišla mi do života externí mentorka Pavla. A s Pavlou jsme se takhle začali postupně scházet pravidelně a zamýšlet se spolu nad tím, co se mi v té třídě vlastně děje. Já jsem byla hodně zaměřená na to negativní, na to, co mě prostě vadilo, nebo vlastně mě vedlo to tam, kam jsem chtěla jako učitelka dojít. A Pavla mě začala navádět na to, co mi na té třídě funguje, co, v čem jsem dobrá. A já jsem tak pomalu začala chápat, co jsou třeba i moje učitelské silné a slabé stránky. A tam vlastně začal ten růst, kdy jsem začala chápat, na čem jako učitelka můžu stavět, a kam vlastně to své učitelství můžu, kam můžu jít na té cestě. A takovýmhle způsobem jsme přemýšleli nad příručkami, kdy jsme si vlastně řekli, takovouhle podporu si zaslouží každý začínající učitel, a to i v momentě, kdy ten uvádějící učitel na té škole z jakéhokoliv důvodu chybí. Takže ty příručky jsme pojali tak, že jsou vlastně takovou cestou, právě tím, jak jsou ve trojici, tak jsou cestou, která může vlastně navádět tu spolupráci uvádějícího a začínajícího učitele tak, aby byla kvalitní, aby podporovala všechny ty dovednosti, které začínající učitel potřebuje nutně nasát během toho prvního roku nebo dvou. Aby se dokázal zorientovat a zároveň, aby si učení dokázal užívat. Aby ho to těšilo, aby se těšil do té školy a odcházel spokojený, protože ví, jak dosáhnout v té třídě úspěchu. No a to i v momentě, kdy uvádějící učitel není na škole, tak ta příručka je pořád koncipovaná tak, že tam má prostor se zamyslet, zastavit se nad svojí prací, vypsat si, jak se v té hodině cítil, co se mu dařilo, co se mu nedařilo. Jsou tam typy dalších začínajících kolegů, které ho trochu plácají po ramínku a říkají mu, hele, tohle se mi dělo taky, je to normální. Takže věříme tomu, že ať už se ta příručka dostane do rukou jakéhokoliv začínajícího učitele s jakoukoliv podporou na jakékoliv škole, takže má velký potenciál tu podporu mu dát a vlastně udržet ho v té škole a ve školství všeobecně. Děkuji. Já také děkuji, děkuji všem řečníkům a nyní je prostor pro vaše novinářské dotazy. Ano, Český rozhlas. Eva Šalechová, dobrý den. Mě by možná v souvislosti s tím, co tady teď řešíme, zajímalo, jak to vypadá s tím zákonem o pedagogických pracovnících, kdy se ho dočkáme. Mě vlastně mrzí, že jsme se ho už nedočkali, ale bohužel poslední vypořádání připomínek čekáme na, myslím, že jsou to odbory, s kterými se mají vypořádat připomínky ohledně sociálního pedagoga. Většina ostatních připomínek už byla vypořádána, protože jich přišlo mnoho a protože se snažíme to dělat skutečně důsledně, tak jsem musel včera pana premiéra dopisem požádat o prodloužení do 36. takže předpokládám, že nejpozději v příštím týdnu dojde k vypořádání veškerých připomínek a
posledním týdnu v červnu ten zákon půjde do vlády a vláda ho schválí, protože na něm panuje poměrně z hlediska koalice absolutní politická shoda. Bavíme se ale i s opozicí, kde jsou to víceméně drobnosti, ale ta potřebnost toho zákona je skutečně obrovská. Už z toho, co tady slyšíme, tak skutečně je potřeba to dotáhnout do konce. Když už jsou nějak jako v dispozici učitelů, nebo jak budou distribuovány do škol a na jaké stupně těch škol, jakým způsobem budou dostupné? To asi doplní možná úplně přesně kolegyně. Oni jsou dostupné teď k nějakým jako desítkám nebo vyšším stovkám škol, které to pilotují a vlastně s nimi se jako na tom pracuje. My počítáme s tím, že samozřejmě jako ty příležitosti tak, jak jsou, budou jako k dispozici poté, co to bude dotvořeno a hotovo, tak budou k dispozici úplně všem. Naopak budeme velmi jako aktivně a cíleně jako oslovovat školy a budeme vlastně jako pořádat kampaně a bude to součást všech našich jako vzdělávacích a podpůrných aktivit. Takže teď je to vlastně jako materiál, který se jako tvoří, který už je jako teď skoro tak hotov, že ho představil tímto způsobem a to představování té širší veřejnosti jako právě jako tímto začíná. Do budoucna určitě ty příročky budou součástí portálu edu.cz, který by do budoucna měl mít i část věnovanou začínajícím, uvádějícím učitelům. Prostě měla by to být ta centra, které jste rodič, ať jste učitel, ať jste ředitel, ať jste začínající učitel, prostě z které čerpáte ty základní informace, tam budou ke stažení budou, ale někdo to bude. Můžete, v jakém časem, my jsme se domluvili s kolegy z ministerstva, že příručky půjdou datovými schránkami po této tiskové konferenci. Takže si nevím, jestli hned teď do hodiny, anebo to budou řády dnů, ale prostě je to materiál. Ale je to materiál, který je okamžitě určen školám a to všem, protože my jsme ty materiály opravdu připravovali ve spolupráci s mateřskými, základními, středními i základními uměleckými školami. A materiály další, na kterých pracujeme, tak ty budou dostupné prostě až skončí pilotáže, takže na přelomu roku 2022-2023. Ale ty to opravdu ne. Děkuji, další dotaz. Ještě Deník. Dobrý den, Kateřina Perknerová, Deník. A mám tři dotazy. První dva jsou konkrétní, faktické, to znamená, jestli se počítá v tom zákoně, v tom definitivním znění i s finančním ohodnocením uvádějících učitelů s nějakou konkrétní částkou nebo rozmezím finančního přilepšení. To je za prvé. Za druhé, jestli Národní pedagogický institut při těch svých výzkumech zjistil, kolik mladých učitelů, dejme tomu právě po těch dvou letech, odchází ze školství, jestli takové číslo existuje. A pak bych se chtěla zeptat spíš vás na vaše zkušenosti, jestli nemáte trošinku obavy, že když ten uvádějící učitel bude třeba určen vedením školy a bude to člověk, který, jak říká pan ministr, nepatří zrovna k těm inovativním, ale zastává ty tradiční formální způsoby výuky, tak jestli se nebude vlastně cyklit výchova nových mladých pedagogů a budou se opakovat třeba stejné postupy a možná i stejné chyby, které byste v tom školství neradi viděli. Děkuji. Tak zákon o pedagogických pracovnících a finance pro uvádějící učitele. Já jsem musím být stručný, určitě ne, určitě by tam neměla být konkrétní částka, mělo by to být dáno prováděcími předpisy, případně doporučeními vyhlášku ministerstva. Zákon má být vždycky dostatečným způsobem obecný a trochu se obávám, že při míře inflace, která nás teď postihla, bychom ten zákon pak mohli měnit co chvíli, takže ne, že konkrétní částka tam není. Ale bude to s tím finančním ohodnocením? To ano, je tam přesně. Něco dostat za tu práci. Víte, pro mě jsou ve školství v tomto volebním období zásadní tři čísla, to je 130% od
objemu mest na jednoho učitele, 20% na tarifní složky a 5,2% HDP na školství. Ty 20% na tarifní složky je ten dostatečný budget, který ředitel má i pro třeba uvádějící učitele. To, co je ještě důležitější než to finanční hodnocení, je diskuze s pedagogickými fakultami o nějakém, přestože to v tom zákoně není přímo napsáno, jako takto jasně, tak bych rád, aby a tlačí na to děkany pedagogických fakult, aby došlo k propojení mezi těmi uvádějícími učiteli a pedagogickými fakultami, nikoli nutně formálním studiem nebo něčím takovým, ale prostě pedagogické fakulty by se měly zhostit role toho, že minimálně jednou, dvakrát za rok prostě s těmi uvádějícími učiteli budou komunikovat, pozvou je na seminář, budou diskutovat o moderních metodách, o zkušenostech, tak, aby si je vzájemně uvádějící učitelé mohli předávat. Tím bych rád ten pedagogický proces a ty didaktické znalosti, jejichž mekou by měly být pedagogické fakulty, jak si zcelil i s tou praxí. Okay. Naše dotaz byl na MPU. Odpovím na ta čísla. Jak říkal pan ministr, těch učitelů je 8 tisíc, je to dvouleté období a tam vlastně složité říkat, kdy ve třetím roce, jestli odejde, jestli to bylo tím nebo ne, ale ta interpretace, která nám přijde zajímavá, je to, že jsme se ptali těch začínajících učitelů, jestli vážně zvažují o tom, že z té školy odejdou. A ve školách, kde ten proces nebyl nastavený, tak jich vážně zvažovalo odchod 24 a něco procent, prostě čtvrtina. A ve školách, kde byl nastaven, tak 10% nebo 11%, čili vlastně to je rozdíl, polovina z nich vlastně zůstala, těch, co chtěli odejít, tak by zůstala v té škole a to je vlastně významné číslo a to je významná intervence. Děkuji. A poslední dotaz tam byl, jestli vidíme problém v tom, že uvádějící učitel povede toho začínajícího učitele ne úplně v tom správnou cestu. Tak já bych nejprve, nebo v první řadě, chtěla říct, že si myslím, že by uvádějící učitel jaksi neměl být direktivně určen, ale měl být o vzájemnou domluvu mezi tím vybraným uvádějícím učitelem a vedením školy. Už to samo o sobě si myslím, že přispěje k tomu, že bychom se pak nemuseli bavit o jakémsi zacyklení v těch neprogresivních metodách. Protože pokud ten uvádějící učitel jakoby bude mít tu potřebu nebo tu chuť ujmout se toho svého nově nastupujícího kolegy, tak si myslím, že tam potom asi tenhle problém možná řešit nebudeme. A pokud by se stalo, jak jste mluvila o těch neprogresivních metodách, myslím si, že to už je potom, že už potom záleží prostě na konkrétní situaci a hlavně na řediteli školy, protože ten by měl vědět, zná svůj pedagogický sbor a měl by vědět, jak který učitel učí. A v případě, že budou nějaké, nevím, problémy nějaký nesoulad mezi začínajícím a uvádějícím učitelem, tak určitě dokáže najít nějaké vhodné řešení. Ale v zásadě si myslím, že pokud uvádějící učitel se chce té role ujmout, tak asi tady nebudeme mluvit o nějakých těch zastaralých nebo neprogresivních metodách. Myslím si, že v zájmu každého učitele je se vzdělávat a snažit se jaksi se posouvat, rozvíjet se trošku dál. Takže já doufám, že takováhle věc snad nehrozí. Děkuji. Ještě další dotaz novinářský. Už nevidím. Tak já už bych asi tiskovou konferenci ukončila, poděkovala bych všem řečníkům a samozřejmě i vám novinářům, novinářskám za to, že jste dorazili a přeje krásný zbytek dne. Hezký den, děkuji.